Ptáš se občas, proč? Proč se tohle všechno děje? Proč existuju? Co to znamená existence? Kdo jsem to já? Jaký to má všechno vůbec smysl? Co to znamená, že má něco smysl? Má to vůbec mít nějaký smysl a proč ho vůbec chci hledat? Co mám dělat v životě? Podle jakého kompasu se mám řídit? Jak se mám chovat a rozhodovat? Co to znamená, že je něco lepší? Kdo to určuje, já nebo ostatní? Podle čeho se to dá určit? Dá se to vůbec určit? Jak mám tedy vědět, co mám v životě dělat? Můžu to vůbec vědět? Záleží na tom vůbec? Mám se snažit maximalizovat štěstí? Co je to vůbec to štěstí? Nebo mám toho zažít co nejvíc? Nebo si vybrat oblast, ve které se stanu ten nejlepší? Nebo mám mít velkou rodinu, být úspěšný podnikatel, být slavný, či raději zhnít v komfortní zóně? Nebo ještě něco jiného, co mě ani nemůže napadnout? Jak to mám tedy zjistit? A co se stane, když se vydám nějakým směrem, ale pak zjistím, že to není ta správná cesta? Co to vůbec znamená, že je cesta správná? Existuje opravdu taková cesta vůbec? Co když tam prostě žádný smysl není? Proč bych si pak měl vybrat šálek kávy a ne tu druhou možnost? Je šálek kávy opravdu ta lepší volba? Co, Alberte? To bych pak jako měl existovat a jen vnímat vše, co vnímat mohu, nestotožňovat se s ním, nesoudit to, ale jen tím být fascinován, jakože i těmi nepříjemnými částmi, protože celkově na nich nezáleží a ta negativní asociace se vytváří v mé mysli, protože je to nepříjemné, což ale neznamená, že by to mělo být inherentně negativní. Mám se vůbec snažit hledat odpovědi na všechny tyto otázky? Proč zrovna já? Proč tohle všechno utrpení? Jaký je vůbec zdroj toho utrpení? Mám mě to něco naučit? Mám se snažit se tomu vyhnout? Nebo tomu jít naproti? Jak mám na to vše reagovat? Není lepší odpovědi na některé otázky neznat? Co to vůbec znamená otázka? Jak se bránit proti prázdnotě? Proč tam vlastně je? Mají to taky ostatní? Mám se vůbec té prázdnotě bránit? Co když vyhraje? Mohlo by to vadit? Co na tom vůbec záleží? Co když lidská mysl některé věci prostě nemá vědět? Co když jejich znalost vede k šílenství či sebedestrukci? Znovu, proč by na tom mělo záležet? Jsem šílený já nebo oni? Co to vůbec znamená být šílený? Co je to vlastně realita? Jak si můžeme být jistí, jestli je tohle realita? Co na tom vůbec záleží? Ovlivnilo by to něco? Proč tolik otázek? Proč tak málo odpovědí? Skončí tenhle začarovaný kruh vůbec někdy? Mám chtít, aby skončil? Může být mysl příjemné místo? Co znamená, že je něco příjemné? Čím je to ovlivněné? Záleží na tom, mám chtít, aby to bylo příjemné? Co když to příjemné nebude? Co když neurodivergence je experimentální evoluční odnož, která není úplně stabilní a občas má slepý konec, což by se dalo vnímat jako lidská apoptóza umožňující vyselektování efektivnějších odnoží? Co když budu slepá odnož? Zjištění, že je cesta slepá, je také velmi užitečná informace. Může tak pro lidský druh být užitečné, kdybych byl slepá cesta? Co na tom vůbec záleží? Vadí padat do pastí cyklu levného dopaminu? Měl bych se kvůli tomu cítit špatně? Měl bych s tím něco dělat? Jak s tím vůbec můžu něco udělat? Jsou vůbec moje rozhodnutí opravdu moje? Mám svobodnou vůli? Co když ne? Má pak vůbec smysl se snažit? Co to vlastně znamená snažit se, když stejně nic změnit nemůžeš? Co na tom vůbec záleží? Je normální mít takovéto otázky a myšlenky? Co to znamená, že je něco normální? Je špatné, když něco normální není? Vede to tohle vůbec někam? Na druhou stranu nemusím znát všechny odpovědi. Je v pořádku se cítit ztracený. Nejistota předchází objevení a každý den je příležitost k sebepoznání a růstu.